Karlova stezka, zdroj odpočinku a poznání. V letech 2012 až 2015 vznikl projekt Karlova stezka. Za pomoci financí Evropské unie byla mezi městy Karlovy Vary a Aue vybudována přeshraniční turistická cyklotrasa. Na hlavní 60 km dlouhou trasu byly napojené 4 vedlejší, 3 na německé a 1 na české straně. Město Nová Role leží na hlavní trase této cyklostezky a proto se v roce 2015 připojilo k žádosti do programu Cíl 3 Česká republika Sasko, která navazuje na první etapu Karlovy stezky. Pro Novou Roli bylo hlavním cílem vybudování úseku do Jimlíkova. Ten zajišťuje bezpečnou docházku do práce, dětí do školy, k vlaku a propojuje sítě krajských cyklostezek. Dalším počinem projektu Karlova stezka je vyznačení malého a velkého takzvaného porcelánového okruhu. Cílem je propojit místa, kde se vyráběl porcelán. Okruh začíná u porcelánové zastávky návštěvnického centra společnosti Thun 1794. Jedná se o expozici technologického procesu výroby porcelánu od úpravy kaolínu až po finální výrobek. Celý projekt propojuje historická místa v okolí, například kostel svatého Michaela v Nové Roli, který je cennou církevní památkou Karlovarska. V okolí trasy je možné využít několik přírodních koupališť, ubytování a občerstvení. Tento projekt podporuje cykloturistiku v plné šíři a přispěje k oživení této oblasti. Nová Role tradičně ležela na obchodní stezce, která vedla z Lokte přes Nejdek až do Saska. Kolem roku 1300 přišli touto cestou do Nové Role první němečtí kolonisté. Tento údaj dává projektu Karlova stezka nadčasový rozměr. Je návratem ke kulturním tradicím soužití Čechů a Sasů, které zde mají staleté kořeny.